Dobrý den, moje první otázka pro ředitele Jihlavské nemocnice pana doktora Lukáše Veleva. Jak je nemocnice, pokud i se podíváte na ostatní třeba krajské nemocnice, připravena na případný nárůst lidí s onemocněním koronaviru? My jsme to pojali jako vlnu tsunami, to znamená, teď se nic neděje, nikdo se nevidí, ale nicméně v nějaké době máme nějakou představu, přijde prostě vlna pacientů, které budou mít těžké potíže s koronavirem. Nemocnice se připravují standardně, nemáme nic jiného, než jsou mezinárodní doporučení, to znamená, sledujeme stránky WHO, CDC a ECDC a snažíme se připravit v rámci možností, které v nemocnici máme, přesně podle doporučení těch organizací. Liší se doporučení těchto organizací, poněvadž víme, že v různých státech přece jenom zdravotnický systém postupuje trochu rozdílným způsobem. Neřekl bych, že tyhle organizace, které se jmenoval Světová zdravotnická, americký CDC a evropský CDC, se nějak zásadně liší. Spíše se liší přístup jednotlivých vlád a asi jejich epidemiologů k situaci. Jsou vlastně dva jakoby postoje, buď ty, které jsme přijali my, to znamená vysoce konzervativní restriční politika, která izoluje, chrání celou populaci, snaží se jí vyšetřovat, snaží se jí prostě nějak bránit, zpomalovat tu vlnu a zabránit tomu, aby se obdobně, jak se stalo v Itálii, přetížil zdravotnický systém. A pak je druhá strategie, kterou v tuhle chvíli, pokud vím, drží Velká Británie, ale především Holandsko, Švédsko a severské země, nechávají prostě tu vnímavou, zdravou, relativně málo rizikovou populaci prostě zatížit a vytvořit kolektivní imunitu a nějakým způsobem chránit tu rizikovou populaci starých seniorů, polymorbidních lidí s nějakou imunodeficiencí. Nedokážu vám teďka vůbec říct, která z těch strategií bude úspěšnější. To budeme hodnotit až po průběhu epidemie. V čem vidíte možná rizika té strategie, kterou zvolila Česká republika, tedy zpomalování nákazy mezi lidmi? Takhle, já ji vnímám spíš jako tu opatrnější a podle mě ho prozíravější, ale co je otázka? Teď nechci opravdu, aby to byla kritika. Nevíme, jestli jsme ta opatření nasadili včas. A podstatný je to, jako to ono dvě fáze. Jedna je infekce té populace, který my jako úplně nezabráníme, můžeme ji zpomalovat, můžeme ji prostě brzdit tak, aby ta křivka nárůstu těch nemocných nebyla příliš prudká a aby se nestalo to, co se děje v Itálii, že se prostě zahltí, přehltí možnosti zdravotnického systému a pak mají vážné potíže a řekněme si rovnou zemřou i ti, které by jinak bylo možno léčit, ale není možno léčit, protože není kde. My jsme zvolili strategii takovou a doufujeme, že to jde jako v náš prospěch, že budeme tu infekci brzdit, to znamená, bude samozřejmě ta populace dále nemocně, ale těch vážných případů bude z té statistiky vypadávat tolik, že to zdravotní systém zvládne, uléčí je, většina z nich se uzdraví a jak si bude, ty ztráty budou minimální. Čím si vysvětlit, že právě kraj Vysočina hned po kraji Libereckém má stále nejnižší počet lidí, kteří jsou nakaženi? Tak teď trochu spekulujeme, ale může to být samozřejmě tím, že kraj Vysočina je řece osídlený, nejsou to velké aglomerace. Řekl bych, že jako občané v kraji Vysočina zareagovali poměrně striktně na ty výzvy české vlády a na ty restrikční opatření. Takže myslím si, že by to mohlo být tímto, ale víte, my asi budeme chytřejší až po průběhu té epidemie. Vy jste museli samozřejmě, či udělali jste také opatření uvnitř nemocnice, to znamená rozdělení prostor, kam by se dostávali právě lidé s tímto onemocněním, omezil se počet plánovaných operací, ambulantních výkonů a podobně. Máte nějakou, řekněme, částku, která už mapuje tyto náklady, které jste museli vynaložit? No,
Asi musím říct, že ne. Jo. Prostě v tuhle chvíli existuje jediná strategie, kterou máme, a to je identifikuj, izoluj, léč, snaž se koordinovat pacienty. Vycházíme opravdu, tohle jsou ta doporučení a plus minus stejná těch organizací, o kterých jsem mluvil. Asi v tuhle chvíli nemůžeme koukat na náklady. Jo. Jsme prostě v určité fázi jakési války, kdy musíme jako snažit ochránit co nejvíce české populace a za nás co nejvíce občanů kraje Vysočina. Ten konečný účet bude nesporně vysoký, ale prostě teď to nesmí řídit ekonomové. Jo, já si myslím, že i jedna z chyb, která se stala to předchozím řízení společnosti, že jsme příliš podlehli diktátu ekonomu. Já mám takový bonmot, ekonom je jako oheň, je to dobrý pán, je to dobrý pomocník, ale zlý pán. Když se ještě podíváme na celý zdravotnický systém, tak víme, že při, jak jsem si, kladném hodnocení Německa je třeba připomenout, že právě Německo vydává zhruba 11% HDP na zdravotní systém. My v České republice se pohybujeme kolem 7,5%. Domníváte se, že to může být i výzva směrem k budoucnosti? Těch výzev směrem k budoucnosti bude celá řada. Podívejte se, když jenom teď uvažuji o tom, co všechno jsme z pohledu, jak si pro futuro udělali blbě, tak musím říct, že jsme udělali blbě to, že jsme veškerou letnou výrobu převedli do Číny, která asi možná neumyslně nás nakazila nějakým věrem a teď za drahý peníze a dělá si z toho veliký kšeft a rozhodně to není žádná charita. To znamená strategické suroviny, strategické pomůcky, strategické věci se přesunuli do prostě mimo území České republiky, mimo území evropského soustátí. Další věc, která je, tak jsme prostě ještě nedávno jsme se bavili o tom, kolik lůžek můžeme zredukovat, kolik vlastně lékařů potřebujeme, kolik nepotřebujeme nemocnic. Chvála Bohu, že jsme to neudělali. Teď každý lůžko a každý ventilovaný lůžko bude veliká pomoc. A takhle to platí na mnoha úrovních. My si prostě my budeme muset úplně změnit to ekonomické a řekl bych politické paradigma, který platilo do covidu a po covidu bude svět úplně jinak a podle mého lépe. Budete vy sám například iniciovat v rámci možností právě to, aby strategické výrobní základny, které se týkají právě zdravotnického materiálu podobně, byly podpořeny třeba nějakou variantou i dotačních systémů, abychom byli zásobeni a nebyli takto vydáni v šanc Číně, jak jste o tom teď hovořil? No jasně, i teď. Podívejte se, co udělali naši předci, když vznikla nebo když vypukla druhá světová válka. Zachovali se naprosto pragmaticky, ukončili veškerou zbytnou strojní výrobu a začali vyrábět zbraně, protože bylo potřeba vyrábět zbraně. Teď nepotřebujeme samopaly, protože koronavirus nezastřelíme, ale potřebujeme ochranné osobní pomůcky, především pro zdravotníky, protože ty budou ten nárazník, který musí zvládnout tu porci nemocných, ale samozřejmě můžeme chránit a je potřeba chránit i populaci. Tady vidím velikou chybu, že vláda někde úplně na začátku nevyzvala české firmy, prosím vás, zastavte zbytečnou výrobu a začněte vyrábět ochranné osobní pomůcky. Je to jednoduchá výroba, jak to zvládne Čína, zvládneme to i my. Jo? A samozřejmě i po koronaviru, který asi většina z nás přežije a dopadneme dobře, ale to nebude tak strašný, tak budeme muset si říct, držíme se tak, aby jsme byli samostatní. Aby jsme byli samostatní v rámci České republiky, aby jsme byli samostatní v rámci Evropské federace a pojďme směřovat federaci. Protože jeden z velkých problémů, které teďka máme, že jsme zdravotnictví rozdělili, řekli jsme do zdravotnictví misi kecat nedáme, ať nám do toho Evropa, Brusel, že jo, všichni ti bruselští kritici nekecá. My si budeme řídit zdravotnictví sami a teď máme tady kolik je 27 evropských států, každý má svoje vlastní zdravotnictví a nejsme schopni komunikovat spolu. Měli jsme mít jeden obrovský evropský stát, měli jsme mít jedno řízení zdravotnictví, mohli jsme uzavřít celý státy, mohli jsme zásobovat státy z těch oblastí, kde samozřejmě ještě epidemie taková není. Prostě ta manévrovací schopnost globalizované Evropy v tom globalizovaném světě byla podstatně větší.
ukazuje na to ta Čína, že jo, ta prostě dokázala zavřít tam, nevím kolik, nakonec 30-40 milionů lidí, zásobovali zbytek Číny a nějak se s tou infekcí, pokud můžeme věřit, jejich číslu vyrovnali. Evropa tohle to není schopna udělat, OK, teď jsme v situaci, bude to muset přežít, ale prosím vás, nedejme si rozbít Evropu, to bude první, co budou všichni říkat, tady ti Babišové a další, rozbijeme Evropu, Evropa vůbec nefungovala. Evropa nefungovala díky euroskeptiku. A jestli máme někoho dneska popravit, tak jsou to euroskeptici. Popravit jenom jak si... Nadsázka. Slovo, jak si přesně, velká nadsázka. Pane řediteli, do jaké míry už se třeba rozjela vyjednávání se zdravotními pojišťovnami právě s ohledem na to, že jste byli nuceni pozastavit řadu svých činností, ze kterých by vám plynuly běžné platby, tak jak je nastaven zdravotnický systém? Jasně, zdravotní pojišťovny nějak zareagovaly, musím říct, že poměrně vstřícně, zejména musím pochválit na všeobecnou zdravotní pojišťovnu. Nemůžu říct, že teď jako úplně víme vlastně, co bude, jak budeme zaplacení. Já si myslím, že budeme muset přestoupit do nějakého nouzového režimu rozdělení peněz zdravotního pojištění, tak aby jsme jak si měli ještě nějaké zdravotní zdraví u covidu. Ale znova, bude to, jak si vyvolávat základní otázku, je potřeba, abychom měli zdravotní pojišťovny. Není pro národ naší velikosti 10 milionů obyvatel lepší mít národní zdravotní službu, která prostě promptně v direkci státu, v direkci prostě jako rozumných lidí zareaguje, bude schopna přerozdělovat zdroje, přerozdělat všechno. To fakt budou obrovské diskuze, které bude muset vyvolat. A já pokud všechno přežiju nezdraví, tak jako se tomu hodlám postavit do čela, protože mě už tahle situace poněkud jako přestala bavit. Závěrečná otázka. Říká se, že ve zdravém těle je zdravý duch. Jaký je váš recept na to, abyste se vy i v takto náročné situaci, ale my všichni do jisté míry jsme, abyste se udržoval v tom zdravém duchu? Jediný prostě jako člověk si musí uvědomit, že teďka jakési válce, teď prostě není čas jako přemýšlet nad nesmyslama, je potřeba se soustředit na základní, naprosto principiální kroky. Já se snažím občas, a to je tak denně na hodinku až dvě, jak si vypnout, odpoutat se, dělat něco, co mě chvíličko baví. A myslet na to, co bude potom, prostě stanovit si dlouhý horizont, jednou to přežijeme, jednou to nějak dopadne a pak se pojďme bavit o tom, co budeme dělat. Žijeme s perspektivou, nežijeme jenom s perspektivou tady 3-14 dnů, kdy nás čeká nějaká covidová infekce. Pane řediteli, držme si pěsti, děkuji vám a držím pěsti i samozřejmě Jihlavské nemocnici kraje Vysočina a těším se s vámi naslyšenou i nashledanou. Budeme bojovat, jsme připraveni bojovat a přeju všem, aby jsme všichni dobře dopadli a já myslím, že všichni dobře dopadne. Díky.